Mňa napadá myšlienka. Dvaja muzikanti z Prahy, dvaja muzikanti z Prahy. Vieš, že existuje vesmír, v ktorom by sa dalo spoločne niečo s nimi vymyslieť. Vedeli by ste niečo skúsiť? A Vojta búchal tým brčkem, tady teď to zrovna. Tak to neskúsi, možno, že niečo vytvoríte. Je to koncert pro korálky, tušku, podšálek a jeden mikrofon a potřebuji lepenku. Víš jo, takovou tu gafičku, jak tě těm vždycky večer poutám. No, pojď. Máš gafičku. Víte, my když jsme s Vojtou začínali s hudbou, my jsme chodili po barech a z toho, co bylo, jsme si vyráběli hudební nástroje. Já často jako chudý hudebník, ano, jsem si bral pouze lepenku, protože vždycky člověk našel něco, na co se dá zahrát. To byly takové naše začátky. Ale takhle vznikalo naše přátelství, že my jsme hráli na festivalu v Edinburgu, asi 2 hodiny v nějakým baru a neměli jsme sebou vůbec nic, jenom Kuba si vzal cinkátka nějaký a jsem k tomu dělal. A teďka k tomu budeme mít kastaně, ty přátelé. To je bonus, to je životní bonus. I like to move it, move it. We like to move it, move it. We like to sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.